Dneska mám tady tu sportovní podprdu. Tady tu hezkou sportovní. No konečně jsi taky přišel ke mně, čau Fianto. To je dost, že jsi taky zavítal k Ádě. Máš tam nějaký TikTok univerz, Fianto, nebo něco? Mám cvičící úbor, můžu jít do posilky. Děkuji za srdce na dlani. Děkuji za jeřába. Teď to nepřečtu, ale... Co je? Já to nepřečtu. Šopaholik Adélka, královna CZ internetu. TikTokerka, YouTuberka, influencerka. Šupaka. Říkám, mě stačí hodně malinká porcička. Hmm. Protože já nejím noky tu značku, když to neznám. Pardon. Já stejně neměla bys tam pro mě potápění s velrybami. Zlato, koukej. Pardon. Je to teplý a to já nechci v tohle počasí, takže já to jí zatím nebudu. Fakt ne, zlato. Bych cípla, kdybych to jedla teď. Pardon, a za to nemůžu. Vidíte? A máš peky, radši nekoukejte, podívejte se na to. Já jsem mluvící poupek. Čekejte. Já jsem mluvící poupek, Aďa. Lidi, je to asi jakože smutný, co řeknu. Ale já po strašně dlouhý době mám normální jídlo.